tak to řekni. Mám to říct? No, teda, protože ty nosíš kalhoty, teď to říkám. Dobře, tak my vás zveme na náš rodinný masakr. Boha. No, tak to úplně teda. Ne, úplně jo, to klidně, takhle nebude. Klidně. Jo, je, Bůh masakru existuje. Neumře tam za žádný zvíře skoro. No to teda umře křeček. To si nejsme jistý. No to jsme si naprosto jistý. Ne, jestli se chcete křeček, dozvědět, jestli umře nebo neumře křeček, takhle se to nemůže dělat. Takhle se to nemůže dělat. Takhle se to nesmí. Takhle se nemůžeme. Prosím vás, my vás opravdu chceme pozvat, a ne, že se tady budeme. Můžete to vypnout už.